Já vás vítám, milí posluchači, je pátek 6.1.2023 a my si na začátku připomeneme tradice, události dnešního dne. Tak jak všichni víte, v České republice jsou dnes 6. ledna tři králové a jsou to postavy z Matoušova evangelia, které navštívili Ježíše krátce po jeho narození v Betlémě. Mudrci z východu, tradičně nepřesně označovaní jako tři králové, jsou postavy z Matoušova evangelia, které navštívili Ježíše krátce po jeho narození v Betlémě a přinesli mu dary, zlato, kadidlo a mirhu. Až později vznikla tradice, že byli tři, že to byli králové a jejich jména Kašpar, Melichar a Baltazar. V Novém zákoně se tyto údaje nevyskytují. Podle Matoušova evangelia mudrci přišli od východu, aby uctili krále židovského. Evangelium nezmiňuje jejich počet. Přesto většina západních křesťanských denominací tradičně předpokládala, že byli tři. Na základě tvrzení, že přinesli tři dary. Ve východním křesťanství, zejména v syrských církvích, je mudrců často 12. Jejich označení za krále v pozdějších křesťanských spisech je pravděpodobně také spojeno se starozákonním textem z Izajáše 60/1-6, který odkazuje na krále přicházející k jasu, jenž nad tebou vzejde, nesoucí zlato a kadidlo. V nejstarších řecky psaných manuskriptech Matoušova evangelia se píše, že z východu přišli mágové, jenž byli v pozdějších překladech Bible označeni za mudrce a nakonec z nich západní křesťanská tradice udělala krále, a to s odkazem právě na cenné dary, které přinesli. Na základě těchto darů pak západní tradice určila nejen jejich počet, ale také jim přiřadila jména Kašpár, Melichar a Baltazar, která měla odkazovat právě na jejich arabský, babylonský a perský původ. Samotné použité řecké slovo mák je odvozeno ze staroperského a babylonského maguš a z avestského magavan. Tento termín pak odkazuje na kastu kněží zoroastrismu následovníků perského proroka Zaratuštry, kteří v rámci svého náboženství věnovali také zvláštní pozornost hvězdám a výpočtům nebeských úkazů a získali si proto mezinárodní věhlas i díky astrologii, která v té době byla uznávaná jako věda. Právě tito perští hvězdopravci tedy měli potvrzovat proroctví o narození krále z knihy Numery, na které se Matoušovo evangelium odkazuje, kde Bileám předpovídá, že z rodu Jákobova vyjde hvězda, nový král Izraele. V západní liturgické tradici je svátek tří králů stotožněn se slavností zjevení Páně a církev jej na západě i východě slaví 6. ledna. Tento svátek je svou podstatou totožný se slavnostní narození Páně, je 12. dnem Vánoc a fakticky jim Vánoce vrcholí a končí. Svátek tří králů upomíná na okamžik, kdy se Kristus zjevuje nejen izraelskému národu, ale všem. Dává se rozpoznat jako král všech, které zastupují mudrcové zdaleka. V evangeliu podle Matouše se dále vypráví, jak se jich král Herodes vyptával na hvězdu a poslal je do Betléma, aby mu pak oznámili, kde se dítě nachází. Hvězda jim pak ukazovala cestu až k domu, kde byl Ježíš s Marií. Poklonili se mu a předali dary.
mudrci či mágové, pak napokyn ve snu odcestovali a místo Herodovi neoznámili. Herodes se rozlítil a protože se obával svého postavení po narození Mesiáše, krále Židů, nechal usmrtit všechny chlapce do věku 2 let. Josef však předtím napokyn ve snu vzal Ježíše a Marii a utekl do Egypta. Pozdější tradice. Z mágů se stali mudrci, z mudrců králové. V evangelijním příběhu samotném není řeč ani o králích, ani o jejich počtu. Poprvé se o 3 mudrcích zmiňuje církevní spisovatel Origenes na počátku 3. století, který počet 3 zřejmě vyvozuje z počtu darů, které Ježíši přinášejí. Označení králové se pak objevuje až v 6. století u svatého Cezária z Arles, pravděpodobně podle zmínky v 72. žalmu. Počet mudrců však v jednotlivých výkladech kolísal od počtu 2 až 4 v západní církvi a po 12 ve východní. Jmén Kašpar, Melichar a Baltazar se jim dostává zřejmě až v lidových vyprávěních v 7. století. Jsou napsána také na fresce v Raveně datované po roce 560 po Kristu. Prvním, u koho se tato jména spolehlivě objevují, je kancléř pařížské Sorbony ve 12. století Petr Comestor. Králové Taršíše a ostrovů přinesou dary, budou odvádět daň. Králové Šéby a Séby. To je žalm 72. Starověk je také obdobím, kdy byly těmto jménům přiřazeny jednotlivé dary. Tyto 3 dary měly také představovat veškerou hmotu, neboť zastupují veškerá v té době známá skupenství. Jednotliví králové pak podle různých výkladů představují všechna období lidského života. Na scénách klanění 3 králů je jeden z nich zobrazován jako mladík, druhý jako muž a poslední jako stařec. 3 králové nebyli nikdy oficiálně svatořečení, avšak jsou uctíváni jako patroni poutníků a hříšníků. Ostatky svatých 3 králů podle legendy nalezla svatá Helena, která je přivezla do Konstantinopole. A později byly s jejím synem Konstantinem darovány milánskému biskupovi Eustodžu, rodáku z Konstantinopole. Po dobytí Milána roku 1158 císařem Fridrichem Barbarosou kolínský arcibiskup Reinald z Dasselu přivezl tyto ostatky do Kolína nad Rýnem, kde je uložil do chrámového pokladu kostela svatého Petra. Ostatky 3 králů se staly místem úcty mnoha poutníků. Jeden z významných zlatotepců, Mikuláš z Verdunu, pro ně zhotovil relikviář ze vzácných materiálů. Od roku 1948 je tento relikviář umístěn v centrální gotické lodi před hlavním oltářem kolínského dómu. A co se týče nápisů na dveřích? V katolických zemích se o svátku zjevení páně, tedy 6. ledna, píše posvěcenou křídou na dveře domů a chlévu, zkrátka KMB, nebo latinský ekvivalent CMB, jako formule požehnání. 3 knížky symbolizující nejsvětější trojici, to je Otce, Syna a Ducha Svatého. Nejsou to teda znaménka plus mezi iniciálami. V první polovině 20. století vznikla myšlenka, že KMB je zkratka latinského Christus Mansionem Benedicat. Christus ať obydlí žehná.
Byť toto latinské požehnání vypadá starobylé, není doložitelné ze starší literatury. No a nyní se podíváme na velmi významnou tradici, speciálně teda pro děti v Itálii, co se týče tohoto dne, 6. ledna. A v Itálii v noci mezi 5. a 6. lednem lítá čarodejnice Befana. Je to hodná čarodejnice a já vám povím celou takovou tu historii vlastně tohoto svátku. V italském folkloru je Befana, je to lexikální zkomolení Epifany z řeckého Epifania přes Bifania a Befania, takže Befana je to starší dáma, která v předvečer Epifany, tedy z noci 5. ledna na 6. ledna, roznáší dárky dětem po celé Itálii, podobně jako Ježíšek nebo Tři králové. Je to postava spojená s italským vánočním obdobím. Ve vánočním folklóru Befana navštěvuje všechny děti v Itálii v předvečer zjevení páně, aby jim naplnila punčochy sladkostmi, bombóny, sušeným ovocem a hračkami, pokud se chovali slušně. Jinak ti, kteří se chovali špatně, najdou své punčochy naplněné dřevěným uhlím nebo česnekem. No, zde můžeme dodat, že při dnešních cenách energií a primárních surovin se toho uhlí ti zlobivci asi nedočkají, stejně tak jako u našeho Mikuláše. V mnoha chudších částech Itálie a zejména na venkově na Sicílii se místo uhlí vkládala hůl do ponožky. Jako dobrá hospodyně mnozí říkají, že zamete podlahu, než odejde. Pro někoho vytřít znamená vymazat roční problémy. Rodina dítěte obvykle Befáně nechává sklenku vína a talíř s několika sousty, často regionálními nebo místními druhy jídla. Obvykle je zobrazována jako čarodejnice, která létá na koštěti v černém šátku a je pokryta sazemi od vstupu do dětských domovů komínem. Často se usmívá a nosí tašku, pytel nebo košík plný cukrovinek, dárků nebo obojího. Takže zde je popsaná ta tradice, tak jak se vyvíjela i z těch minulých dob. Původ byl pravděpodobně spojen se souborem pohanských smírčích rituálů, pocházejících z 10. až 11. století před naším letopočtem, týkajících se sezónních cyklů spojených se zemědělstvím nebo vztahujících se k minuloroční sklizni, nyní připravené k znovu zrození jako rok nový, rozšířený v severní, střední a jižní Itálii prostřednictvím starověkého mitraismu a dalších podobných kultů, jako je keltský spojený s boreální zimou. Staří Římané zdědili tyto obřady a spojili je tak s římským kalendářem a ve skutečnosti slavili dočasné interregnum mezi koncem slunečního roku, v podstatě zimním slunovratem a opakováním Sol Invictus. 12. noc po zimním slunovratu se slavila smrt a znovu zrození přírody prostřednictvím matky přírody. Římané věřili, že během těchto 12 nocích, jejichž počet by představoval jak 12 měsíců inovativního římského kalendáře v jeho přechodu do čistě lunárního k luniosolárnímu, ale pravděpodobně také spojených s jinými čísly a mytologickými symboly. Takže věřili, že v těchto 12 nocích ženské postavy létaly nad obdělanými poli, aby usnadnili úrodnost budoucí úrody, odtamtud mýtus o létající postavě. Podle některých byla tato ženská postava poprvé identifikována v Dianě,
měsíční bohyni, spojené nejen se zvěří, ale také s vegetací, zatímco podle jiných byla spojována s vedlejším božstvem zvaným Satya, bohyně sytosti, anebo Abundia, bohyně hojnosti. Jiná hypotéza by měla spojovat Befánu se starořímským svátkem, který se konal vždy v zimě na počest Januse a Strenia. Od nějž se také odvozuje termín Strenna. A to je termín, při kterém, nebo který symbolizuje výměnu darů. Podle široce přijímaných interpretací ve střední a severní Evropě by měla Befana odkazovat na keltskou postavu Perchty, podobně jako některé postavy jako Frigg ve Skandinávii, Holda v severní Evropě, Berta ve Velké Británii, Brechta v Rakousku, Švýcarsku, Francii a severní Itálii. Je ženským stělesněním zimní přírody, je reprezentována jako stará hrbatá žena s ohnutým nosem, neupravenými bílými vlasy a abnormálníma nohama, oblečená v hadrech a rozbitých botách, vznášející se v noci nad poli a půdou, napomáhající její plodnosti, a svátek připadá za 12 dní po Vánocích, které vyvrcholí shodou okolností se zjevením. Již ve 4. století našeho letopočtu začala tehdejším římská církev odsuzovat všechny pohanské obřady a víry a nazývala je plodem satanských vlivů. Tyto superpozice daly vzniknout mnoha personifikacím, které počínaje pozdním středověkem vyústily v současnou postavu očištěnou od bájných či pohanských kontaminací, i když jeho aspekt benevolentní a nikoli negativní byl a stále je vlivem svátku Halloween nesprávně spojovaný s čarodejnicí. Ve skutečnosti to není čarodejnice, ale laskavá stará dáma, znázorněna na létajícím koštěti, prastarém symbolu, který reprezentuje očistu domů a duší v očekávání znovu zrození sezóny. Proto odsouzená církví byla starobylá ženská pohanská postava postupně přijímána v katolicismu jako druh dualismu mezi dobrem a zlem. Již v období teologa Epifania ze Salaminy byla samotná recidiva zjevení páně navržena na datum 12. noci po Vánocích, čímž vstřebala starodávnou pohanskou číselnou symboliku. Na Wikipedii je napsáno také, že v roce 1928 zavedl fašistický režim fašistické slavnosti Befana, kde se rozdávaly dárky dětem z nižších vrstev. Po pádu Mussoliniho se fašistická Befana nadále slavila pouze v Italské sociální republice. Tak tady ovšem dodám, že když se mluví o dobré čarodejnici, která dává dárky dětem, tak si možná mohli to nálepkování opravdu odpustit. Na darech chudým dětem opravdu nevidím nic špatného. Nicméně v posledním období jsou italské slavnosti Befány velmi různorodé a rozšířené. Často je to postava, která sestupuje ze zvonice na návsi nebo převlečené stařenky rozdávající dárky dětem. Tradice chce, aby ta stará naznačovala konec cyklu. Se zimním slunovratem přecházíme za starého do nového, z chladu a z nekonečných nocí k prodlužování světelné periody. Navíc z hlediska právního kalendáře s koncem roku vstupujeme do nového gregoriánského roku. Také na liturgické úrovni končí silné liturgické mezidobí, vánoční čas, a začíná tempo ordinario, tedy běžné.
Právě z tohoto důvodu v den Epifanie, kdy se také slaví Befána, se při oslavách recituje Zjevení odebere všechny svátky. Jméno Befána, chápané jako ženská loutka vystavená v Noci tří králů, bylo rozšířeno již v lidovém dialektu 14. století, zejména v zemích starověké Etrurie, Toskánsko a Túša v dnešním severním Láciu. To jméno použil poprvé v italštině spisovatel, básník a dramaturg Francesco Berni v roce 1535, poté spisovatel Agnolo Firenzuola v roce 1541. Vzhledem k tomu, že Befana tradičně nechává dárky v punčoše zavěšené na krbu, v obci Dovádola v oblasti horského pásma Apeniny u Forlí se připravuje punčocha, nejdelší na světě. Stále existují vzácná místa, kde výraz Befana zůstal v populárním jazyce, takže ne Befana, ale Befana, jako například ve městě Montignoso, ve zbytku provincie Massa Carrara, v La Spezia a také v Garfagnana a Versilia s tradicemi, které nejsou v souladu s obvyklými oslavami Epifany. Náboženská verze místo toho říká, že tři králové cestující do Betléma požádali starou ženu o informace na cestu a trvali na tom, aby šla s nimi, aby přinesla dárky zachránci. Stařena odmítla, ale o něco později, kající se, připravila pytel plný dárků a vydala se je a Ježíška hledat. Protože je nenašla, zaklepala na všechny dveře a rozdala dárky dětem v naději v odpuštění kvůli tomu, jak se zachovala. No a co se týče ještě blíže této postavy, Befana připomíná náboženskou tradici svaté Lucie, která rozdávala dárky dětem před ní, jako to dělal svatý Mikuláš před příchodem například Santy Klauze v cizině. Mohu dodat, že ta svatá Lucie se v Itálii na některých místech dodržuje. Nemají tam tu Befanu, nedodrží Befanu, ale slaví Santa Lucia, svatou Lucii, například v oblasti Mantova. Takže není zlá, je jen naštvaná na dospělé a je naštvaná na ty, kteří ji nemají rádi, protože se snaží být chytří, ale s dětmi je schovývavá a chápavá, babička plná pozornosti a dárků. No a jaký je její tedy bližší fyzický vzhled a symbolika? Není to krásná, mladá, podmanivá žena, ale naopak stařena, scvrklá bolestmi věku a zimou, s málo zuby, vrásčitým obličejem a někdy, ale ne vždy, velmi výrazným nosem, který má zdůraznit její stáří a nedostatek krásy kvůli věku. Vzhled stařenky se odvíjí od symbolického znázornění starého roku. Jakmile opravdu skončí, může být spálen. Jak se to stávalo v mnoha evropských zemích, kde byla tradice pálení tzv. Panáků oděných do ošuntělých šatů na začátku roku. Z tohoto pohledu by i předávání dárku opět získalo smírčí hodnotu pro nový rok této symbolice. No a já bydlím v Benátsku, takže vám samozřejmě řeknu ještě něco o tom Benátsku, jak to tam chodí. Takže v Benátsku se v noci mezi 5. a 6. lednem říká se brůzá véča. Takže na polích se pálí slaměná postava ve tvaru Befany. Je to smírčí rituál, který má spálit potíže a negativa minulého roku. Je to také způsob, jak zblížit venkovskou komunitu v tak důležitém okamžiku. Pijete svařené víno a jíte typické sladkosti z regionu Veneto. Oficiálně Befana pochází z Urbánie. Kromě toho se zde každý rok slaví Festa Nazionale della Befana. Takže to je tradice, oslava, která je stará již 20 let a je známá
po celé Itálii. No samozřejmě tyto oslavy provází také různé říkanky a legendy, tak například úplně taková ta nejjednodušší. Befana přichází v noci s rozbitými botami, se záplatami na sukni, ať žije Befana. A tak dále, a tak dále. Samozřejmě pak jsou delší říkánky, kde teda se říká, že přináší sladkosti a tak dále. No je to hlavně pro děti pěkné, protože se těší na ty punčochy plné sladkostí, dobrot a dárků, tak jak to je u nás na Mikuláše. A nyní si dáme krátkou hudební pauzu. Dnes máme speciální pořad. Máme tady rozhovor s mým korespondentem ze Slovenska, s Miroslavem Jurišem, a my si budeme povídat tak nějak o všem, co se kde děje na Slovensku, v blízkém zahraničí. Budeme komentovat situace, o kterých se mluví a píše. Tak já tě, Mirku, vítám na Svobodném rádiu. A rovnou se tě zeptám, když už se teď slyšíme zase po delší době a v novém roce dokonce, co všechno se na Slovensku stalo v tom minulém roce a nebo vůbec v poslední době, co by stálo za to, abychom se dozvěděli a jaká je vůbec celkově situace. Tak Slovensko je v ťažkej situácii ekonomickej, spoločenskej, sociálnej, ľudskej, čo teda nie je pre krajinu Európskej únie v tomto období nič výnimočné. Vládu máme v demisii po mnohých tých vnútrokoaličných sporoch, ktoré asi ani nemá cenu zmieňovať, ani občania ich príliš neriešia. Tak veľmi neobľúbená vláda je teda demisii, ale de facto stále vládne. Takou najdôležitejšou udalosťou roka týchto dní, ktorá je na Slovensku, je, že mnohým domácnostiam prichádzajú nové výmery zálohových platieb za služby pre byt. A tie energie, teda zatiaľ, čo som mal možnosť vidieť, aj čo došlo mne osobne, sa dvíhajú o 100%, minimálne o 100%. Samozrejme, že na celkovej sume za byt sa to neprejaví 100%, pretože sú tam ešte fondy oprav a podobné veci, ale samotné energie, čo som ja mal možnosť vidieť, tak išli o 100%. To jednoducho príde domov, žiadna propaganda s tým nič nespraví. Ten človek to vidí a vidí teda, že o 50 alebo o 100 eur bude mať menej. Tak jak oproti roku 2021. Okrem toho sa začínajú objavovať aj problémy v priemysle, problémy s prepúšťaním. Takže nejaká taká ekonomický optimizmus väčšiny Slovákov je na nule. Plus do toho je tu obrovský taký sociálny až triedny rozpor medzi teda tou slovenskou väčšinou, ktorú tí osvietení Európania nazývajú dezolátmi a tými teda nedezolátmi, čo vidno v tých diskusiách a podobne, že dezolátom je vytýkaná proruská orientácia a podobne. Slovo Rusko, s koľkými sa to tam napíše, o to väčší je Európan. Hej, tak vidíme 2 Rusko, vidíme 3, vidíme 5, ale na front by nešiel ani jeden z nich, pretože také pampersky ešte nevymysleli, aby sa mohli tým smerom pohnúť. Tak neviem teda, čo viac by som tomu ešte povedal. Máme tam tú smutnú udalosť Trebišova, kde spoluobčan z miestnej komunity zavraždil 46-ročnú ženu len kvôli tomu, že ju chcel obrať o peniaze, ktoré si vybral. Vybrala z bankomatu. Taká zaujímavosť, že 46-ročná žena časť svojho života prežila v Taliansku. To je, myslím, Pordenone, to bude asi Venecia Giulia. Takže tam pracovala nejaké tie roky, ale medzi tým pôsobila zdravotníctvo ako zdravotná sestra. A táto vec dosť hýbe v Slovenskom, pretože keď bola vražda 2 občanov v podniku Tepláren, teda v podniku, ktorý bol dúhovo orientovaný, tak tu bola obrovská kampaň od prezidentky, médií, bola tu delegácia Európskeho parlamentu a teraz sa tí radoví ľudia, jak by povedali teda naši eurohodnotovo uvedomili, tí radoví dezoláti, sa pýtajú, či aj teraz budú také manévre.
A toto je tá vec, ktorá v týchto chvíľach asi najviac hýbe slovenskou spoločnosťou. Ano, to je zajímavé celkové shrnutí aktuální situace. Ta obecná nespokojenost je cítit i v České republice. Já, když jsem rozdávala letáčky na podporu kandidáta poslance Jaroslava Bašty v nadcházejících prezidentských volbách, tak jsem také měla možnost s lidmi mluvit. Většinou jsem letáčky dávala do schránek, ale stalo se, že jsem dala přímo i do ruky. Někteří měli také otázky. Většinou se rozhovory týkaly české hrůzovlády, energií a drahoty obecně. Pokud vím, tak nedávno to vypadalo jako, že Slováci mají oproti nám v České republice ty ceny energií zastropeny lépe. Také v Itálii ceny velmi narostly. Pro zajímavost, od října 2022 vzrostla cena za elektrickou energii o 59%. Co by si nám tedy mohl říci, co se týče tohoto téma, energie a drahota obecně? Tak ta drahota nastupuje před očami, je to vidno v těch obchodných, například v obchodných reťazcoch, čo niekedy stálo nejakú sumu, tak dneska tú istú sumu vidíme ako veľkolepú akciu propagovanú. No, neviem koľko dní, že dostanete za túto sumu tento a tento výrobok, pritom tá suma bola v lani bežná, neakciová. Čo sa týka tých zastropovaní energií, tak veľakrát sa teda dostali do tlače, aj do zahraničné tlače, v podstate len plány vlády, ktoré už teda mali nejakú tú podobu, ale napríklad tá elektrika sa stále tvrdí, že to zastropovanie nakoniec nemusí byť, pretože je to proste nedomyslené. Keď ten dodávateľ tú energiu nedostane v zastropovanej cene, tak ani si nemôže ťahať do nekonečna nejaké dotovanie toho spotrebiteľa a tak čo mu ostáva? Tak buď nepredáva v tej cene, alebo skrachovať. Takže to sa ešte uvidí, že ako to na Slovensku s tými cenami bude. Ono do istej miery je to možno aj od toho národa, od toho voliča, že predsa len tí Slováci teda sa vedia asi viacej ozvať. Ako v Českej republike, tak tá vláda má trošku väčší rešpekt, ale v konečnom dôsledku to môže dopadnúť rovnako. Zůstaneme ještě u těch běžných témat, které v rozhovoru se mnou na ulici při tom rozdávání letáčku ti lidé vedli. A samozřejmě všechno se týkalo jakýmsi způsobem obav. Obav o budoucnost. Zmíním například jednoho pána, který má doma slepičky a který se rozčiloval, že co si to zase kdo vymýšlí o těch různých chřipkách, jak už teda lidských i u zvířat, a byl velice rozčílený, že nemůže pouštět slepičky na dvorek. Tak by mě docela zajímalo, jestli rezonovala tato zpráva o omezení volného chovu drůbeže. Mluví se o tom u vás na Slovensku? Preberá se to a to niektorí ľudia zachytili v správach české obmedzenia a omylom ich považovali za slovenské. Aha. A potom boli s tým ako znepokojení a mnohí si to vysvetľovali aj, lebo tá informácia, keď príde, tak sa dostane k redukovanej podobe a v tej redukovanej podobe nemusí byť celkom dobre pochopená. Tak to stretol takých, ktorý som teda vysvetľoval, že sa nejedná o zákaz chovu hydiny ako takej, ale o zákaz voľného chovu hydiny z titulu toho, aby nedošlo ku kontaktu k divokým vtáctvom. Teda, aspoň ja som mal takú informáciu, že u vás sa nejedná o zákaz chovu hydiny ako také malo producentmi, ale o zabránenie kontaktu s divými vtákmi kvôli obmedzeniu prenosu vtáčej chrípky. Možno som sa aj ja mýlil. Áno, musí byť zavřený, nesmiej na dvorek. Stále v rámci tých hovorů o hrůzovládě a vůbec všeho, co se děje. Lidé začínají být více vnímaví, jak se zdá, a spojovat si dnes i zdánlivě malé nebo spolu i nesouvisející úkazy. V tom případě, o kterém jsme mluvili, kde se zmiňovali teda o tom omezení vlastně venkovního chovu drůbeže, tak samozřejmě někdo měl poznámky i k tomu, jakože slepicema to začíná, a tak, aby to nekončilo zase nějakým tím lockdownem. A
Další věc třeba, která se obecně probírá mezi lidmi, je například počasí, takže i na toto téma došlo ve většina případech, co se týče tohoto nezvykle teplého počasí v lednu, lidé vyjádřili obavy, aby pak nenastaly na jaře mrazy a aby zase neumrzla úroda a již v tak vypjaté situaci, co se týče tedy drahoty, jak energií, tak samozřejmě i potravin a vůbec všeho, tak aby potom nenastaly situace, kdyby třeba nastal i, nedej bože, hlad a tak dále. Takže toto běžně mezi sebou lidé řeší, o tom to mluví. Jaký máš třeba ty názor na toto počasí, které v tuto chvíli panuje? Když už si tady povídáme prakticky o všem, o čem se lidé zmiňují a co lidi mimo té hrůzo vlády trápí a nebo z čeho mají tedy ty obavy. No tak to po jistej stránke by som ich mohol upokojiť, pretože to, čo sa momentálne deje s počasím, není síce úplne bežná vec, ale není to nič extra mimoriadne. Proste Afrika sa ohriala trošku viacej v tomto období, ak je zvykom. Teplý vzduch prešiel vlade k Bahamám, odtiaľ sa vrátil do Európy a vytlačil studený vzduch do centrálneho Ruska a do Spojených štátov amerických. Tak videli sme, že aké problémy mal Wisconsin, teraz prišli mrazy na celý americký stredozápad. Čiže planéta plus minus sa drží tak, jak bola, len tie hmoty sa presunuli. Áno, môže sa stať, že dojde k podobnej anomálii na opačnej strane Zeme, že bude sem vytlačený studený vzduch. Jako včera som mal akurát debatu o tom, že či už konečne dozrejú aj mierunky raz aj v našom regióne, lebo asi mrazy likvidovali neviem koľko rokov po sebe. A videl bych tam určité riziko v potravinárstve, ale nie ani tak z počasia, ale drahé energetické vstupy likvidujú výrobu umelých hnojív. Teda samozrejme predaja spotrebu. A fakt to naše poľnohospodárstvo je veľmi závislé na tom hnojení. A keď tam budú dávať teda menej MPKčka, tak tie výnosy budú nižšie a vtedy by mohol nastať problém bez ohľadu na nejaké extrémy počasia, ktoré môžu a nemusia prísť, pretože tento teplý január ešte nič neznamená. Ja si pamätám na január, keď bolo plus 17 stupňov a vtedy sme mali ešte povinné zimné pneumatiky od do. No a nadávali vodiči, ak tí, čo jazdili veľa profesionálne, že zodrali za mesiac pomaly nové zimné gumy, čo bolo tak teplo. Museli na nich jazdiť. Ano, to je pravda. S těma pneumatikama to často slýchám. I v Itálii tam je také určené datum. I když je teplo, tak se musí dodržovat ta vyhláška a to sebou samozřejmě přináší další útraty pro ty řidiče, kteří opravdu ty pneumatiky musí měnit častěji. Další věc, která mě napadla a která samozřejmě také zazněla, když tedy pomineme ta předešlá témata, jako jsou energie a drahota, tak další téma, které na to navazuje, jsou obavy, aby ty naše hrůzovlády, neschopné vlády, co si budeme povídat, jak u vás, tak u nás, nespokojenost a i v Itálii teda musím říci, že lidé nejsou ve většině případů spokojeni se zahraniční politikou Giorgia Meloni, která dle lidí klade moc velký důraz na podporu Ukrajiny, to posílání zbraní lidem vadí a obecně mají lidé strach, že nás ty naše neschopné vlády, ty politici, kteří sledují pouze mamon a nejsou vůbec pronárodovečtí, že nás zatáhnou do nějakého ozbrojeného konfliktu. Co by si nám mohl říct na toto téma? Ano, ty obavy jsou a v podstate ťažko povedať, že či Ukrajina je schopná sa dlhodobo udržať bez toho, aby tam zasiahli európske nejaké dobrovoľnícke jednotky, pretože podobná situácia bola v roku 1950 v Koreji, kedy už sa teda vojska OSN a západu tlačili hodne na sever a samotný komunistický severokorejčania by to neustáli, až kým prišla tá protiofenzíva tej čínskych dobrovoľníkov, ktorí až celkom tak dobrovoľníci neboli, ale nazývalo sa to tak. Otázka je, že kto by išiel za tú Európu bojovať. Lebo
na Slovensku to momentálne nevidím. Hej. Dať si žlto-modrú profilovku, to áno, hej. Dokonca použiť aj banderovské pozdravy, to áno. Nadávať dezolátom, to áno. Napísať toľko co do názvu Rusko, že mu to nebude do riadku, to áno. Ale že by sa nejako chystali a pripravovali, a to strach nedovolí. Čiže Západ nemá s kým bojovať, nemá. Slabé slovenské ozbrojené síly, to by bola ešte... V 41. išli dve slovenské divízie na východ a to, teda žiadne veľké úspechy nemali, pretože aj vtedy chýbala chuť bojovať. Uh-huh. Dneska je to vykrikovať, vrieskať, ukázať sa, hej, možno z očakávaných nejakých výhod, ale reálne, to je, ja hovorím, jak na bytovej schôdzi. Kto si by mal? Hej. V praxi, že každý len nie ja. Přesně tak, takže to je naprosto stejný všude. Jak tady, tak v Itálii. Na Facebooku, na sociálních sítích jsou všichni největší bojovníci, největší filozofové, oni všechno vědí, oni všechno znají, oni by ten stát řídili, oni by ukázali všem, jak se má co dělat, ale skutek utek samozřejmě, bohužel je to velice smutné každopádně, protože jako co jsem vlastně poslední roky pozorovala, tak se ale i roztříštila dost vlastenecká scéna, rozdrobila se, takže v České republice jsme to viděli speciálně na těch minulých parlamentních volbách. Musím říct, že třeba co se týkalo těch, co byly nedávno komunální volby, tak tam to dopadlo lépe. A tak si dáváme samozřejmě otázku, kam se přeleje ten milion ztracených, propadlých hlasů, že jo, který vlastně propadl tím, že se roztříštila ta vlastenecká scéna na pěti straničky, když to tak řeknu. A ti, kteří nešli volit, jestli si ty lidi uvědomí, že by možná tou volbou toho prezidenta mohli něco taky napravit. Jo? Protože jedinou tou volbou poslance Jaroslava Bašty by tady byla šance, jak se zbavit hodně rychle této hrůzovlády. A jak to vypadá na Slovensku? Jsou více kompaktní? Jak by to dopadlo, kdyby byly volby předčasný třeba teďko v tuto chvíli? Co se týče prezidentských voleb v České republice, jaký je názor, jak to lidé komentují? V podstatě na Slovensku, teda nevím, jako čitateli a některých těch mienkotvorných denníků, ale myslím, že to je velmi malá část společnosti, že by sa tým oplatilo zaoberať, tak poväčšine, áno, Slováci vedia, že v Čechách sú prezidentské voľby, zaregistrovali, všimli si, takí, čo ich zaregistrovali, teda viacej a majú aj nejaké také plus minus poňatie o kandidátoch, tak nebudem teda asi radšej menovať, ale jedna kandidátka im velice pripomína slovenskú prezidentku Čaputovú a potom sú k tomu dva také názory, že keď ju zvolia, tak aspoň si nebudeme prípadať taký, no asi slovenské, neviem to slušné preložiť, taký ako jediný na svete, jak sme to my spravili. A potom som druhý taký, no preboha, mal by ich niekto varovať, lebo jak sme dopadli my, že to si nezaslúžia dopadnúť rovnako. Tak nakoniec váš pán ex-prezident Klaus spomenul to slovné vyjadrenie Čaputovská beznádej, ktorá istý čas tak zarezonovalo aj na Slovensku. Tak bolo úsmevne, pretože úsmevne je to, keď sa človek na to, co číta niekde v druhej krajine a jemu sa dobre darí a všetko, tak si povie, no Tolci sú, tak u nich aj tak vyzerá, ale iné je to, že keď ten život fakt, že stráca nejakú perspektívu, stráca nejakú nádej k lepšiemu, všetko sa to sunie len k horšiemu a na čele štátu máte, čo máte, čo je fakt beznádej, tak asi tak. Tak slovenská scéna, tam by som ešte povedal možno jednu vec k tým prezidentským voľbám, ano. Že je si dobré v Čechách uvedomiť slovenskú skúsenosť, že je veľmi zlé mať nevlasteneckého prezidenta. To je fakt zlé. To komplikuje všetko od zakazovania referent, ktoré ten prezident v našom právnom systéme urobiť môže, neviem, či aj vo vašom. Rôzne veci, keď sa vláda teda nejako kolíše zosypáva, tak môže vymenovať proti i národnú úradnickú vládu, s tým máte skúsenosti asi v Taliansku zase. A podobne, že neustráči si pozíciu z prezidenta, s tým však to je len taký pandrla, ktorý o tom nerozhoduje to. A za nič nemôže, hej, to je najnovšia teraz propaganda Čaputovej stúpencov. Nie, to není tak a
pokiaľ sa dá tomu vyhnúť, že voľbou pro národného prezidenta, tak lepšie sa učiť na slovenských skúsenostiach, jak na vlastných. To je možno taká poznámka k tomu. Ešte jedna, čo som nespomenul. Týždeň po vašich voľbách čaká Slovensko referendum, ktoré bude o tom, či vôbec musia politici akceptovať alebo či môžu zakazovať referenda požadujúce predčasné voľby, lebo my sme takéto referendum mali zakázané jedno už. A také zvláštne, také typické pre, teda pre eurohodnotovú politiku. Pred voľbami vládne hnutie Igora Matoviča, obyčajní ľudia, tak urobilo akože také, že referenda, akože jak to bude vyzerať. Pustili takú stránku Rozhodni to SK, kde položili 8 väčšinou nezmyselných otázok a tí ľudia mali tam odpovedať a klikať, že čo by áno, nie, tak veľa ľudí to oslovilo a veľa ľudí volilo to Olano aj kvôli tomuto. No vo výsledku po 3 rokoch bolo zakázané také referendum, ktoré už, myslím, raz alebo dvakrát v histórii Slovenska bolo. Takže presný opak slúbeného sa stal. Hej, to je ako, myslím, že neviem, či toto je možné aj v talianskej politike, ale v slovenskej je, že úplne iné poviem pred voľbami a úplne iné urobím po voľbách. A tam ešte aj k tomu vlastne došlo teraz, že to referendum je také okolieštené. Tam nie sú tie otázky také, jak boli alebo jak mali byť, tak jedna bola zakázaná, čiže môže byť len jedna. Ale prakticky jedna v jednej tej otázke je, že či sa ústava má upraviť tak, aby do nej pribudli paragrafy, ktoré umožnia referendum o predčasných voľbách. Hej. Tak vlastne aj jedný referendum o predčasných voľbách sa takto rozbilo na dve referenda. Prvé je, že či vôbec môže byť to druhé. A to, samozrejme, že škoda je povedať, že jak upadá teda v očiach verejnosti nejaké také spojenie občana a štátu. Ústavní súd považujú všetci na zbytočnú a až hlúpu inštitúciu. Dôvera k polícii na nula, dôvera k súdu na nula. Hej. U vláde už na škoda hovoriť o dôvere, to už je sa tá hovoriť o nedôvere. Hej. Či je taká alebo inakšia. No, čo sa týka nejakých predvolebných prieskumov, tam veľmi ťažko k tomu sa nejako kvalifikované vyjadriť. Ja som si robil vždy také vlastné, že okruh ľudí, ktorých som poznal, jak som si ich zaraďoval, tak podľa toho som si to tak vyhodnocoval. U nás v meste sa mi podarilo tie strany trafiť, na ktoré som sa zameral politické, že asi jak dopadnú. Priznám sa, že v týchto posledných voľbách nie, tu som bol veľmi prekvapený, ak za posledný týždeň odskočilo kopec voličov od Progresívneho Slovenska k obyčajným ľuďom Igora Matoviča. Ja som taký posun ešte nezažil nálad behom týždňa a on to dosiahol jedným takým videom, kde sa postavil pred francúzsku vilu a povedal, že toto je výlad bohatlického slovenského ministra, ktorú oni odoberú tomu ministrovi. To, že sa postavili pred susedovú vilu, hej, že nestali ani pred to a že neodobrali doteraz nič, tak to je druhá vec, ale ako zabralo to na tých, ale hlavne na tých progresívnych voličov, ktorí odišli od strany, kde boli celý čas médiami smerovaní, takže bol to taký zvláštny ťah, ktorý mu vyniesol veľmi veľa percent. A teraz aj ťažko povedať, lebo médiá stále tvrdia, že víťazom volie bude strana Hlas sociálnej demokracie bývalého premiéra Petra Pellegriniho. Ale to je také, lebo to je taká strana pre takého váhajúceho, šedého voliča. Aj dobre je, aj zle je, len není ešte horšie. A tá pre takého, lenže tým, jak tá situácia sa radikalizuje po existenčných otázkach, sa radikalizuje aj tá spoločnosť. Takže ja si myslím, že víťazom bude strana ex-premiéra Fica, teda toho dlhoročného vodcu sociálnej demokracie a nie jeho nástupcu nevýrazného, šedého, priemerného Petra Pellegriniho. Neviem, či sa dá on aj prirovnať nejakým českým premiérom, že by som to vedel, ale nemám také zaspoznatky o tých českých premiérov. To je v podstate strana do pekného počasia pre váhajúceho a spokojného voliča, ktorý chce mierny prokok medzi zákona, čiže tam Smer sa ako dosť menil. Smer sa mení zo strany, ktorá chcela ísť do jadra Európy, zo strany, počas ktorého vládnutia boli prijaté zákony, ktoré odoberali slobodu slova. Za ich vlády sa vytvorili tie, alebo zakodovali tie trestné činy extrémizmu a podobne. A teraz, jak sa sami stali obeťou toho veľakrát, tak už uvažujú inak. Tá skúsenosť ich zmenila. A tým pádom sú zase vyobcovaní z toho slniečkárskeho nejakého pokrokového sveta. Neviem, stále im hrozí to aj vyradenie zo sociálnej demokracie európskej a podobne. Čiže sa to mení skorej na takú stranu orbánovského typu. Aj keď Orbán sa hlási k pravici formálne, oni formálne k lavici, ale je to asi to, ako Smer bude veľce podobný i v Fidesu.
Aj so všetkými problémami, ktoré má Smer aj Fides spoločné, akože už dlhé roky tie nomenklatúrne kádre na mnohých pozíciách a podobne. Ja osobne očakávam, že takým skokanom bude Republika, europoslanca Milana Uhríka, ktorý práve je schopný stiahnuť do toho elektorátu z týchto rôznych strán. Neviem, ako to bude teda u ľudovej strany Mariana Kotlebu. Tam to bude asi ozaj balans na hranici 5%. Ale tie voľby ešte nie sú a taká situácia, ak sa teraz stala v Michalovciach, mu zase môže pridávať na popularite. Teda skorej, samozrejme, že k situácii, ako je lúpežná vražda, to dojde všade na svete. To stačí si otvoriť aj talianske médiá každú chvíľu, to tam bola kde čítam. Ale tuto problém hlavne spôsobujú tí politici tými reakciami. Že ohľadom niektorých urobia priam kampaň, zameranú proti svojim teda ideovým, proti konzervatívcom a podobne, tak a keď vidia takéto, tak to nevidia, lebo pravdepodobný páchateľ je z radou minority, tak to by bolo najlepšie, aby sa o tom aj nepísalo, hej, lebo majú takúto, ak už keď sa musia vyjadrovať, tak strašné opatrné a podobne. Určite nebudú robiť žiadnu čestná stráž, nepríde na pohreb a nebudú sa producírovať pred kamerami, ako to bolo v tom prípade na tej Zámockej ulici, kde teda si na tom robili vyložené PR. Ty jsi zmínil Republiku, zmínil jsi na začátku dokonce to, co se stalo, to přepadení. A já bych nám tady do rádia pustila převzatý pořad z YouTube Milana Uhríka, lídra Republiky, je to slovenský europoslanec, jak všichni víte. A on právě k tomuto udělal velmi výstižné video, takže já vám tento převzatý pořad nyní pustím a pak budeme pokračovat. Vážení občania, před pár dňami přišlo na Slovensku k vraždě jako z hororu. Zdravotnú sestričku Eriku prepadol kvůli pár eurám asociál z osady. S nožom ju naháňal po meste a viackrát do něj bodal jako nějaké zviera. Napriek jej výkrikom jej nikto nepomohol a tak zomrela sama na ulici. Nechceme túto hroznú vraždu zneužívať na politizáciu a rodine Eriky vyjadrujeme úprimnú sústrasť. Avšak to, že sa takéto tragické činy dejú, je smutný fakt, na ktorý musíme ako spoločnosť tvrdo zareagovať. Pretože inak sa kriminálnici osmelia a na budúce môžu byť zavraždení ďalší nevinní ľudia okolo nás. Preto mi je smutno z toho ohlušujúceho ticha autorít. Kde je prezidentka Čaputová? Príde položiť kvety aj zavraždenej Erike? Kde je Mikulec? Kde je premiér Heger, ktorý po vražde v teplárni mával dúhovou vlajočkou? Kde sú delegácie z Bruselu a všetky tie mimovládky? Alebo plačú len za homosexuálov a teraz mlčia, lebo obeť nepatrila k žiadnej vyvolenej menšine a vrah bol miestny osadník? Sú ticho, lebo túto vraždu nedokážu politicky zneužiť proti Slovákom na vydlkanie nadprav pre kadejaké vymyslené menšiny? Ako spoločnosť sa nemôžeme len nečine prizerať. Ako polícia namiesto boja proti skutočnej kriminalite len naháňa kritikov vlády na Facebooku. A medzi tým osadníci lovia slušných ľudí po uliciach s nožmi ako v nejakej Afrike. Tu ide o systémové zlyhanie, pretože kriminalita osadníkov sa prehliada už pridlho a všetci kompetentní to vedia. Preto žiadame okrem tvrdého exemplárneho trestu pre páchateľa aj to, aby sa Mikulec, Hamran a zvyšok tejto neschopnej vlády sústredili na ochranu ľudí a nie kadejakých arogantných imigrantov a agresívnych osadníkov. Taktiež sme prostredníctvom nášho poslanca Ondreja Ďuricu predložili do Národnej rady Slovenskej republiky návrh uznesenia, ktorým najvyšší zákonodárny orgán odsúdi brutálnu vraždu Eriky a požiada bezpečnostné zložky o silnejší boj proti kriminalite asociálov v uliciach. Pri písaní tohto uznesenia sme vychádzali z uznesenia o vražde v teplárni, ktoré parlament schválil. Dúfame, že ak politici dokázali odsúdiť vraždu homosexuálov, tak nepochybne odsúdia aj túto brutálnu vraždu normálnej, slušnej ženy. Domnievam sa, že spoločnosť je len taká silná, ako je pripravená zastať sa práv a bezpečnosti svojich najzraniteľnejších. A medzi nich nepochybne patrila aj zdravotná sestrička Erika, ktorá zachraňovala životy a bola pripravená obetovať sa za iných. Tak je tu asi tak stále tá tretinová taká časť obyvateľstva, ktorá teda stále verí Bruselu, európskym hodnotám. Tie dve tretiny má teda za dezolátov a ľudí bez vzdelania, ktorí by sa nemali k verejným veciam vyjadrovať a mali by len mlčať a plniť štátnu kasu. Samozrejme, že podiel tých ľudí je najvyšší, ak to vždy býva v hlavnom meste a potom
smerom k tej periférii, tak smerom na východ, tak ako klesá, hej, tam už pribúda tých, jak oni tomu radi hovoria, dezolátov. To keď niekedy človek ide na tú, pozrie sa, že kto to diskutuje a keď má možnosť profil, tak hneď tam vidí 2019 rok okolo fotky volím Čaputovú, 2020 rok som doma, 2020 dám sa očkovať, podobne a tak proste. Potom v 2022 už samozrejme je ukrajinská vlajočka. Že je to tá skupina ľudí, ktorá teda sa, podľa mňa, keby to bola iný, keby sme neboli pod Bruselom, ale pod Moskvom, tak má tam ruské vlajočky a Putina, lebo to je typ ľudí, ktorí po väčšine potrebuje vidieť nad sebou oficiálnu autoritu a čakať, že kedy bude jak psíček pochválený, že je ten vzorný, ten dobrý a tí druhí sú tí dezoláti. Ano. Je taká mentalita. No. Horšie by bolo, keby mu tá autorita povedala, tak ráno ideš na vlak do Budejovic a odchádzí sa na front. To by asi ušli. To by okamžitě upadlo nadšení. Bohužel, no, jsou takové skupiny občanů všude, kteří mají potřebu vždycky táhnout za nějakou osobností. Oni si vyberou nějakou tu figurku a odmítají přemýšlet vůbec, jako namáhat se zřejmě, co ten dotyčnej nebo co ta dotyčná propaguje, říká a slepě následují a papouškují to, co říkají. Je to až velakrát smutné se dívat na ten stav té společnosti, zvláště teda časti, která už prešla tím novým evropským vzdělávacím systémem. Už často se aj spomíná teraz odkaz na toho vášho velkého spisovatele Jaroslava Haška, a to nie len v souvislosti so Švejkom, ale postavičky typu kadet Bigler, jednoročný dobrovoľník Marek a podobne ožívajú teda slovenské reality s tým rozdielom, ale že nejdu na žiadny front a v živote by ich tam nikto nedostal. Nevím, jestli si si všiml správy, ktorá tady z České republiky, když už teda se bavíme o té hrdosti národní, tak Pavel Rychetský, který od srpna 2003 stojí v čele ústavního soudu s blížícím se koncem svého desetiletého mandátu, vyvolává pozvednutá obočí. Jeho prohlášení, jde o jeho odvážné prohlášení v rozhovoru pro týdeník Echo, že se cítí být především občanem EU víc než malé České republiky. A tady píšou v Parlamentních listech, já čtu Perex právě, kdyby tohle prohlásil před 10 lety šéfem ústavního soudu, by se zřejmě nikdy nestal. Z něj kritické reakce. Zřejmě ústavné soudy budou problémem tak v České, jak v Slovenské republike, keď už nejako inštitúcia, tak ako teda obsadením. Toto som nezachytil, ale som si všimol v jednej diskusii, kde sa riešil nejaký slovenský problém, kde vstúpil jeden občan Českej republiky, teda dle jazyka, a tam napísal, že mieli by ste sa voptať Rychetskýho. Tak on to tak posmešne ako napísal, že tento určite ví. Tak. Jasne, áno. Myslící občané si myslí své. Asi áno, lebo myslím, že na Slovensku to meno už málo komu niečo hovorí. Je fakt, že už teda už tie republiky samotné majú 30 rokov a už fakt na seba dívame jak na zahraničie, takže nesleduje sa nejak do detailov. Tá radový občan, aj keď sa zaujíma o politiku, nesleduje úplne do detailu, čo sa deje u našich 5 susedov. A ja tady ešte budu citovať dál z tých parlamentních listů, z jeho odpovědi. Stále Pavel Rychetský řekl ve svém rozhovoru, přivítal bych, kdyby Česká republika přijala euro a mrzí mě, že se tak dosud nestalo. Udržování české měny v separaci od evropského společenství mi přijde svým způsobem neprozíravé a hloupé. Mám takový pocit, že naše centrální banka se bojí ztráty svého výsostného postavení a proto se snaží udržet nás mimo eurozónu, míní předseda ústavního soudu, kterému končí mandát letos v srpnu, jak už jsme řekli. Tak a teď mi řekni ještě prosím tě, jak se díváš teda z hlediska občana Slovenské republiky, kde euro máte, na toto prohlášení.
No, pre radového občana Slovenska by bolo euro nie dobrým krokom, vyložené nie dobrým krokom, pretože zdražilo všetko v podstate. I ako náhle skončili tie nejaké divné administratívne opatrenia, kedy bolo zdražovanie zakázané pod známym heslom meníme menu, nie cenu, tak potom tak tá upadalo, teda začali ceny stúpať a platy tak nestúpali. Nebola to klasická inflácia, že stúpajú platy, stúpajú ceny. V podstate Slovák je dneska chudobnejší, priemerný, jak bol pred prijatým eura, to prakticky 2009, takže to nechávame tam neviem koľko rokov života. Kedy sme mali napredovať, my miesto napredovania buď stagnujeme, alebo v mnohých prípadoch, ak nie vo väčšine, klesáme. A to nemyslím na ten nešťastný rok 2022, aj na roky predtým. Ja by som každopádne českých voličov upozornil na to, že nech si dajú v každých voľbách od prezidentských či akýchkoľvek pozor na to, čo ten človek mení urobiť českou korunou, lebo minimálne je treba niekoľko rokov počkať, jak dopadne Chorvátsko. Pokiaľ slovenský prípad by si niekto povedal je atypický, tak budeme tu mať ešte, máme tu ďalšieho adepta, ktorý to skúsil. No, uvidíme teda, či jak dopadne. Ja osobne si myslím, že Chorváti dopadnú zle. Mal som s nimi ako množstvo debát na túto tému. Tam chodím skoro každý rok. A oni, teda tí primori, si mysleli, že to bude jednoduchšie, že tí turisti si nebudú musieť meniť tie peniaze, nebudú, že budú viacej, všetko, ale no aký to bol problém? Veď som prišiel do bankomatu, vybral som si tie peniaze. Trošku ťažšie sa tam rozumelo, na rozdiel slovenskej, čo tam postlačil, ale keď si to človek osvojil, vybral tie peniaze a robil s kunami. Lebo stratiť kontrolu nad vlastnou menou znamená, že občania Českej republiky môžu doplatiť treba na chyby v talianskom hospodárstve. A súčasná talianská vláda s tým nič neurobí, lebo tá tie chyby zdedila. Takže bude treba ratovať Taliansko, tak sa natlačí viacej peňazí, púští sa inflácia, teda v oblasti cien, nie v oblasti platov. Zrazu priemerný občan Českej republiky zistí, že si môže kúpiť dve tretiny z toho, čo si mohol kúpiť za čas českej koruny, ak to zistuje Slovák. Áno, presne tak. A v Itálii, áno, dobře si spomnel v Itálii, co sa stalo. Ako baviť sa národnej meny a takej, ktorá má meno, ktorá funguje len tak, neuvážené len preto, že chceme byť dobrí v Bruseli, alebo ako politici, hej, aj mi jedno, čo to urobí s ostatnými občanmi. Lebo to, zase vybudovať to na novo, to je zložité. My sme to raz zažili, teda Slováci, že sme vytvárali vlastnú zmenu v Československej. V prípade, že by to euro sa začalo ozaj potácať, to není úplne jednoduchý proces založiť novú menu. Tí starší si spomenú, že zrazu sa kolkovalo, neviem, či aj, ale myslím, že aj české boli kolkované, slovenské boli kolkované, kurzy začali plávať a trvalo 2-3 roky, kým sa to nejakým spôsobom ustálilo. A v časoch, keď už bola koruna silná, už mala meno, tak v časoch sme v dobrej viere išli do eurozóny, lebo euro tiež vtedy nevyzeralo zle. A kde je euro dneska? No tam, kde chrbát stráca slušné meno a dneska by sme museli zakladať vlastnú menu s chátrajúcej európskej meny. To je iný prípad, ako keď sme ju zakladali z relatívne ešte pevnej československej koruny. Ako pred týmto krokom je, teda cítim povinnosť občanov Českej republiky varovať. Ale ja viem, že oni o tom nerozhodnú inde ako vo volebných miestnostiach, že musia si podrobne všímať, čo ten kandidát na túto tému hovorí a zároveň mať ho teda očakovaného, aby nehovoril iné a potom v úctivom predklone voči Bruseli neurobil iné. Ja viem, že ten záväzok tam je, že každý, kto vstupoval do únie, že musí prevziať to euro, pokiaľ nemá výnimku, ale ten záväzok není časovo obmedzený. Čiže je minimálne rozumné počkať niekoľko rokov, jak dopadne Chorvátsko, lebo keď Slovinci narazili, Slováci narazili a narazí aj Chorváti, tak aký je predpoklad, že Česká republika bude tá, čo bude na tom profitovať? Tam je tá otázka deficitov, jak sa tie deficity rozdeľujú, teda to tlačenie tzv. Nekrytých peňazí, to kvantitatívne uvoľňovanie. Keď vyšli tie čísla, no ja si to nepamätám už teraz presne, ale bol to obrovský nepomer tých ako novo vytlačených peňazí, kde skončili. Veď tam tuším 85% skončilo v starých štátoch únie a 15% skončilo v nových, teda vo východných. Ale ceny, však ceny tej inflácie dražajú každému. Takže je to jeden zo spôsobov ísť do eurozóny ako
platiť na staré členské krajiny EÚ. Na byť chudobnejší od nich. A stále hovoríš, tak ste ich nedohnali, máte stále nižšiu produktivitu práce. No, jak môžeme mať nižšiu produktivitu práce? O čo robí menej slovenský alebo český robotník ako francúzsky? Keď z trnavské automobilky išli do Paríža, do materského závodu, tak boli prekvapení, jak málo tí druhí robia. A prečo ten v tom Francúzsku zarába 4-krát viacej za menej práce ako ten v tej Trnave? Kto môže povedať, že tej Trnave má menšiu produktivitu práce? No nemá, len systém je tak nastavený, že ten v tom Francúzsku si žije najlepšie nohy ako v tej Trnave, lebo žije inde. No tak to je. A keď sa národná mena opustí a ide sa na európsku menu, tak tieto toky sa zmenia v riavi, jak budú tie peniaze z tej krajiny odtekať. To není len tak, že Slovensko za 15 rokov nepokročilo. Nerobili sme menej ako predtým. Nerozkradalo sa viacej ako predtým. Hej? Euro odplavuje. Áno, ja bohužel vidím tie tragické dopady v Itálii, když sa přistoupilo nějakým způsobem na euro z liry bez nějakého referenda, nebo nikdo se nikoho samozřejmě neptal. Ještě se to stalo takovým divným koeficientem, takže jestli si někdo myslí, že se jako bude měnit ten kurz 1:1, no tak to se vzpletlo přesně. Nastalo to, co ty si řekl, že nastalo na Slovensku. Platy se nezvedly, ale zvedly se okamžitě ceny, takže ten dotyčný občan okamžitě vlastně schudl. Od prvního dne, od přijetí vlastně eura, euroměny. Takže já to vidím jako tragédii a řekněme to tak, státy, které to euro mají, tak jsou v takové, dá se říci, už i pasti. Není to jednoduchý. Samozřejmě eurozóna, kdo má euro, že, tak musí ještě financovat další věci, musí dát do evropské černé díry v Bruselu mnohem více peněz a je to takové, jak bych to řekla, pro tyto státy, který už to euro mají, jak se často říká v Itálii, by bylo nejlepší, jelikož nemají moc velkou šanci, skoro nulovou dá se říct, momentálně z toho eura odejít, aby to euro už konečně odešlo z nás. Takže tak to o tom mluví lidé, kteří dokonce se zabývají i podnikáním a mají firmy, obchody a tak dále, vidí, jak je to těžké s tím eurem nemít už tak velkou možnost konkurovat na mezinárodním trhu. Kdo má euro, tak prakticky ztrácí tu soutěživost. Konkurovat právě na tom mezinárodním trhu už nemůže hýbat vlastní měnou. Dále nakonec to vidíme, že stát, který vlastně nemá tu svoji vlastní měnu, tak se stává exekutorem Evropské banky nad vlastními občany spíše, než aby mohl prohlašovat se jakoby státem jako takovým, tak už je to takový první předpoklad nebo první krok vlastně té kolonizace, dá se říct, protože samozřejmě ta Evropská unie, tak jak nám byla před vstupem představena ten projekt úplně primární, tak všechno znělo úplně jinak, vypadalo to úplně jinak, vypadalo to nadějně, vypadalo to dobře pro všechny, ale realita je úplně jiná a tak, jak funguje dnešní Evropa, tak takovou jsme si ji určitě nepředstavovali a do takové Evropy, do této reality bychom určitě ani nikdy nechtěli vstoupit. No, musím souhlasit a vnímám euroskeptické nálady aj mezi lidmi, kteří se ozaj v mojom okolí těšili z Evropské unie. Boli potom taky opatrní optimisti, jako jsem byl já, že ano, malo by to fungovat, nemá tu důvody nefungovat, ale to, co zažívám teraz, to jsem si nevedel představit vtedy ani v tom nejhorším nějakom modelovaným si udalosti, ale mnoho vecí sa zmenilo po tej Lisabonskej zmluve v roku 2009, kedy sa začalo centralizovať to už, kedy sa už z toho bývalého EHS už stala ozaj tá nejaký novodobý sovietský zväz. Vtedy tie problémy sa stupňovali. Toto iná je únia, než do aké sme vstupovali a som bol aj prekvapený, keď teraz nedávno mi teda potvrdili svoju túžbu, že aby sa ešte dožili vystúpenia z EU ľudia, ktorí majú 80 rokov. Áno, takže
toto je názor opravdu napříč Evropou. Opravdu mluvím s lidma skoro ze všech států, musím říct. A ta nálada je stejná. Tam je pro občana dôležité teda pochopiť a myslím, že väčšina občanov to chápe, že peniaze sa nerodia v bankomate, takže áno, ak Európska centrálna banka si povie, že zrazu hodí do obehu ďalší bilión eur a tie bilióny eur pošle niekde do starých štátov Európskej únie, tak teraz bilión, keď ďalší hodí, tak to není len tak, že ho teda vytlačí alebo dá do obehu na účty baniek, ale o ten bilión stupnú ceny. Prepočte na všetky tovary. Počase, samozrejme, že to není hneď. Čiže zaplatíme to všetci. Kdežto, keby česká vláda hospodárila nerozumne a snažila sa to riešiť kvantitatívnym uvoľňovaním, teda tlačením prázdnych peňazí nekrytých, tak áno, Česko by na to rovnako doplatilo, ale vlastnou vinou, hej, vlastnou hlúposťou. Čo takto hlúposť sa urobí, kde si 1000 km od nás na západa, doplatíme na nu a neurobíme s tým proste nič. No rada guvernérov rozhodne, lebo potrebuje ratovať nejakého člena, ktorý si žil nad pomery, alebo jeho elity si žili nad pomery, no a rozhodí tú drahotu na nás všetkých. A je, ten štát nemá žiaden nástroj, no nemá. Oni povedia, tak hodíme bilión, lebo musíme tieto dlhy odkúpiť, lebo aby nám títo neskrachovali. No ale ten bilión zvýši ceny. Nezájem, no. Keď sa rúbe les, tak lietajú triesky, tak hej, keď zachraňujeme niečo na západe, tak nebudeme dbať na to, že chudobnejú na východe. Tu priority, hej. Tak to je. No tak Česká republika speciálne v tomto období zachraňuje hlavne na východe, co si budeme povídat, a doplácí, přesně jak ty říkáš, i na špatná rozhodnutí, na ty diktáty, takže je to opravdu tak. No a já se tě ještě zeptám, jelikož víš, že spolu mluvíme často o Itálii, je to Studio Itálie na Svobodném rádiu, tak jak na Slovensku lidi nebo i tisk píšou nebo mluví, nebo co si myslí, jaký mají názor na tuto novou italskou vládu, jestli něco víš. A nebo i tvůj názor osobní. V podstatě bych skôr v této chvíli teda povedal, že čo tak vidím okolo seba. No v podstatě Taliansko je teda na Slovensku, ano, 95% obyvatelstva vie, že existuje Taliansko, kde je Taliansko. A mnohí teda v Taliansku boli, niektorí by tam možno aj chceli ísť a podobne, ale nejaké veľké povedomie o Taliansku tu už nie je, lebo toto teraz nie je vláda Conte 1 v čase migračnej krízy, keď Matteo Salvini bol známy po celom Slovensku ako obranca Európy a podobne. Medzi týmto nejaké to povedomie a záujem o Taliansku išlo tak do úzadie za tie roky. Takže čo sa týka talianskej premiérky, pani Meloni, tak tá ostala asi najznámejšia ostáva z toho videa, kde vytýka, neviem, či priamo prezidentovi Macronovi, či francúzskej vláde to vykoristovanie detí v tej Afrike, to je video asi 3-4 roky staré. Objaví sa každú chvíľu ako nové, lebo tí ľudia nevždy postrehnú, že je to staré video. Krátko po zvolení, teda po víťazstve Fratelli vo voľbách, tak objavilo sa články v mainstreame, kde bola popisovaná ako extrémistka, narážky teda na, že je to nejaký Mussolini v sukni a podobne. A tak to bola masírovaná tá slovenská verejnosť, ale to potom veľmi rýchlo stíchlo. Teraz už sú články o tom, že je eurohodnotová, euroatlantická, že podporuje Ukrajinu a podobne. Že tie médiá zrejme dostali pokyn prepnúť a ukončiť tú kampaň na jeseň. Takže pre vláda je momentálne predstavovaná premiérkou, lebo myslím, že veľmi málo ľudí, aj tých, čo sa treba zaujímajú o Taliansko, po stránke kultúrne štúdiu talianský jazyk a tak, by poznalo mena ministrov talianských, to asi nie, čiže poznajú iba premiéra a podľa toho posudzujú vládu. Takže a kde ten človek zachytil nejakú poslednú informáciu, ktorá sa mu zapísala do pamäti, tak podľa toho posudzuje teda pani Meloni aj i celú vládu. Takže pre niekoho je to stále fašistka, pre niekoho vlastenka, pre iného skrytá slniečkárka. Ale je to taká vec, ktorú tí ľudia držia nejako na okraji, nejak sa o to nezaujímajú, pretože Taliansko je nejako dosť vzdialené od Slovenska. Sa týka, že nemáme už toho tak spoločného, jak pred rokmi. A áno, je silná komunita Slovenska, ktorá pracuje v Taliansku. Sú talianske firmy na Slovensku, ale nie, není to Rakúsko.
alebo Maďarsko. Takže asi toľko k tomu. Jasně, to máš pravdu. Je fakt, že co se týkalo Itálie, co se týkalo politiky, tak to samozřejmě rezonovalo právě nejvíc, jak jsi sám zmínil, když byl Matteo Salvini ministrem vnitra a opravdu statečně se postavil k té nelegální migraci. Můžeme ještě dodat, že doposud je souzen, stále chodí na soudy kvůli neziskovkářské španělské lodi Open Arms. Ještě to furt neskončilo. A dokonce i teď se ozývají v poslední době, co jsem slyšela, lidi anebo zachytila různé diskuze na sociálních sítích, tak tím, že vlastně se sem valí mnoho nelegálních migrantů, je obrovská vlna nelegálních migrantů, kteří připluli po moři. Kolik jich je těch, kteří přišli po souši, přes Slovinsko většinou, tak to ministerstvo vnitra neudává, ale je jich mnoho. Slyšela jsem často si stěžovat speciálně třeba starostu Terstu, velké město, které je tam nejblíž, té takzvané balkánské stezce, odkud oni přicházejí, že je to neudržitelné a že není jenom ta napjatá situace nezvladatelná na Lampeduze, o které se píše často, ale jsou to právě i ty končiny okolo toho Terstu na tom severu, kde je dost velký přísun nelegálních migrantů anebo žadatelů o azyl, takže není to jenom o Lampeduze a co se týče opravdu této situace, tak se ozývají právě lidé, že si myslí, že po tom, co naslibovala Meloni a poslanci a reprezentanti její strany Fratelli d'Italia, co se týče zastavení nelegální migrace, kdy teda o tom mluvili jako, že okamžitě hned a tak dále, tak se jim zdá, že ta opatření, která se vlastně udělala momentálně, tak že nejsou tak statečná ta opatření. Není to to okamžité, že sem se nelegálně prostě jezdit nebude do Itálie a samozřejmě respektive teda i do Evropy, jelikož vlastně neziskovkářská loď může přijet. Sice je tam udělané to, že musí přijet hned po prvním naložení, tak aby tam nezůstala třeba dny a týdny lovit někde před pobřežím Libie, ale musí přijet hned, takže si myslí, že tím pádem to pro ně nebude rentabilní, když přivezou jenom jednu várku a s tím, že když budou nakládat na druhou várku, takže dostanou pokutu, protože už se nebude trestat soudně, ale budou administrativní pokuty až do výše 50 000 eur, s tím, že když potom se to bude opakovat, tak třeba potom budou nějaký zabavování lodě. No, takže samozřejmě nemůžeme soudit, ta vláda se tam vlastně usadila de facto před chvilkou, když to tak řekneme, takže víme taky, že všechno se nedá hned udělat a tak můžeme jenom doufat, ale zrovna v těchto dnech ta situace teda toho přísunu, toho příjezdu těch nelegálních migrantů přes moře je opravdu šílená. Na tu Lampeduzu se dostávají denně 5, 6 až 12 plavidel, když nebudeme mluvit třeba o větších lodích, že jo, nějaká rybářská loďka, takovýhle, kde třeba bylo i 700 lidí najednou, takže to opravdu nevypadá dobře, ten začátek toho roku 2023. A tvoje informace je v souladu vlastně s tím, co si myslí většina lidí, že v tuto dobu máme my sami naše státy, kde momentálně se nacházíme, jiné starosti, osobní starosti s tou například drahotou, že jo? Takže už to prostě tak moc nerezonuje. Víš něco o Maďarsku? Já nevím, třeba ten novoroční projev Orbána nebo něco o Maďarsku se u vás píše? Říká se něco? Tak co se týká Maďarska, tam najviac zarezonovalo to, že maďarská
prezidentka pani Novák, Katalin Novák, odmietla prísť na Bratislavy na pozvanie prezidentky Čaputovej k výročiu vzniku Slovenskej republiky. A musím povedať, že na Slovensku to bolo médiami odsúdené ako neslušnosť, ale drvivou väčšinou verejnosti schválené s tým, že sa zachovala dobre a že na také pozvanie je ako správne, že na takéto pozvanie neprišla vzhľadom k tomu, že kto ju pozýva. Takže tam to trošku aj súvisí s tým, že tá nepopularita prezidentky Čaputovej fakt sa zvyšuje pomaly z týždňa na týždeň. Samozrejme, ale zase sa to polarizuje. Tí jej stúpenci, ktorých je pozná treba aj podľa počtu v slove Rusko, tak nadávajú tým druhým to dezolátom a taký, že a podobné dezoláty, že nemajú radi ich idol, prezidentku. A tak to chodí. A čo sa týka Maďarska, tak paradoxne táto situácia, ktorá aj teraz, a možno nie je paradoxné, ale zákonite, že po rokoch takých nejakých takých chladnejších vzťahoch, 10-ročiach chladnejších vzťahoch medzi teda dvoma bývalými súčasťami spoločného štátu medzi Slovenskom a Maďarskom, tak sa to Slovensko znova tak po stránke nejakej takej ľudovej zbližuje s tým Maďarskom. A vytvára sa niečo také, čo nikto tak asi nepomenoval, ale vytvára sa znova ten taký ten dunajský priestor, taký, že ako také nejaké spolupráce, alebo už to, tie, také tie nejaké historické bolesti, ešte aj z Uhorska, tie Japonýho zákony a takéto veci, ktoré na 10 ročia pozdravuje slovenské a maďarské vzťahy, tak už sa začínajú prekrývať akousi takou novou solidaritou, takou nejakou novou súdržnosťou a novou také nejaké, no, tie vzťahy sa tak zlepšujú. V podstate aj to vnímanie navzájom. Paradoxne dosť veľké teda škody v tomto smere sa narobila tá pražská kaviareň, ktorá svojimi rôznymi vyhláseniami a poučovania na strany Slovákov a podobne, a ktoré teda sú papagajované slovenskými médiami, tak ako keby vzdialovala to Slovensko od bývalej časti, teda bývalú časť federácie od Českej republiky. Tak nejak, tak hovorím, v takom nejakom pomiaku ako tej atmosféry, jak sa tie jednotlivé krajiny vnímané. Áno, presne tak. Jinak, když bychom se ještě chtěli podívat do zahraničí, napadá tě třeba něco zajímavého nebo nějaký postoje? Máme hranice s Polskem, jak se vnímá Polsko v této poslední době? Tak Polsko je vnímané tak kontroverzně a je vnímané kontroverzně i v rámci jednotlivých, nevím, jak to nazvat, tried, že dezolátov, nedezolátov, protože Polsko je dost těžko čitatelné pre bežného občana Slovenska. Tak bežný občan Slovenska má teda Poliakov tak zafixovaných, ako jak s nimi prichádza v priebehu tých rokov do kontaktu, tá staršia generácia je skôr ako predávačov rozličného tovaru, potom ako ho zahraničných robotníkov a podobne. Samozrejme, že to ja hovorím, ktorý som teda vzdialený od poľských hraníc oveľa ďalej ako pohraničné okresy, ktorí teda chodia tam oveľa častejšie nakúpať, majú osobné, možno aj rodinné kontakty. Ale v priemere teda je Slovensko je taký svet, že už na druhej strane Tatier, teda Polsko a pre Slovákov, na druhej strane Tatier, ktorému moc nerozumejú. Áno, veľakrát vyzdvihovali Slováci ako vzor polské vlastenectvo, ale Slováci ako krajina zrejme asi s inou historickou skúsenosťou nechápu ten ich, ako tam vo veľkej časti spoločnosti, zakorenený antiruský postoj. A toto asi teraz tak dosť rozdeľuje a nedá sa povedať, že by boli nejaké, také, nejaké averzie na Slovensku, na Polsko, ale skôr aj taký, taká ako nižšia úroveň vnímania, nižšia úroveň kontaktov. Príde im to také zvláštne, tie mnohé polské postoje. V podstate bych povedal, že radový Slovak im nerozumie. Napadlo mne, ešte sa vrátim k Itálii, jelikož na Slovensku som si všimla jedné veci, že tam je opravdu hodne lidí, kteří chodí do kostela. Zdá sa mi, že je tam jakoby väčší toto cítení a jak zaznelo v slovenském to úmrtí papeže Benedikta 16. Psalo se o tom v novinách, psal o něm někdo špatně nebo zase dobře? Myslím, že
písalo sa tak v rámci slušnosti seriózne. Skôr ten samotné tie udalosti a samotné udalosti vo vnútri kresťanských cirkví, teda katolíckej a jednotlivých veriaci. Lebo ja som stretával veriacich mnohých, ktorí jednoducho Františka za pápeža neuznali. Uznávali stále Benedikta. Ja si už stále pamätám pod občianskym menom Ratzinger. Áno. Lebo on pôsobil v tej náuke o kongregácie a viery vo Viedni ako kardinál. A teda poznal som takých veriacich, ktorí jednoducho ho stále mali ako svojho pontifika. A teraz si súčasný svätý otec bol príliš liberálny na to, aby ho akceptovali. Otázka je, že do akej miery sa to teda si tí ľudia to prehlásili aj verejne, aj v nejakých tých svojich krúžkoch, alebo či sa len takto zverovali. A teda neviem si ani odhadnúť, aký počet to bol, ale určite nie bezvýznamný, keď som sa s tým aj ja stretol, ktorý sa teda nejako neangažujem v týchto veciach. Ano, přesně tak. Já se v těchto věcích taky neangažuji a musím říct, jak od Čechů, tak i od Italů, samozřejmě od Italů opravdu v obrovském množství, tak tam právě hodně často dostávám tu odezvu právě, jakože já sama jsem to napsala na sociální sítě, zemřel poslední papež, protože ten, který tam je teď, je vnímán jako osoba, která neslouží tak poctivě té církvi, jelikož spousta věcí neakceptují, jako bylo to líbání těch nohou muslimů a další jeho akce. Takže opravdu je to tak, lidé vnímají Benedikta, nebo vnímali ho, pokud byl živ, jako svého papeže stále. A Františka k tomu mají spousta připomínek, takže i já jsem se setkala opravdu s obrovským ohlasem v tomto smyslu. Já ti velice děkuji za tvůj čas a pěkný rozhovor o celkové situaci, která se probírá mezi lidmi i na Slovensku. Takovej pohled. Doufám, že se uslyšíme zase brzo s nějakou třeba dobrou správou. Prajem poslucháčom pekný večer a hlavne im prajem teda šťastnú ruku vo voľbách. My sme ju moc nemali a tak prajem, aby to vyšlo vám. Tak to ti opravdu moc děkuji a děkuji ti nejenom za sebe, ale za všechny ostatní. Tak se Bože můj ptám, dřív než uzavřeš chrám na mou daň. Málo jsem rozdával snad a smál se těm, co mají hlad, to chceš mi říct. Modlím se každej den, ať sen zůstane snem, nechci nic víc. Nechci nic víc. Thank you.
svět je tak prohnilej. Sám by s kamenem teď hodil světlo tvý. Naděje se zahalilo tmou. Přes milion věřících Čechů čeká na tvé odpovědi. Tak kam odcházíš? I já teď čekám na tu svou. Tak odpověz. Bože. Bože, já víru svou nepopřel. Za co mě chceš stále trestat? Že bych sám neprostřel, kdybys při mě nestál. Děkovat za ortel, budu ti do nekonečna modlit se, jsem neuměl a stál si opodál. Otoč se, poslouchej, já jsem ještě nedomluvil. Svatozář zhasíná, nesnes se zpověď mou. Svět je tak prohnilej, sám by s kamenem i hodil světlo tvý. Naděje se zahalilo tmou. Tak a ještě si můžeme říci jednu zprávu. Týká se to syna Matea Salviniho. Jak jsme si již v jednom pořadu řekli v minulém týdnu, tak syna Matea Salviniho napadli, nebo spíše mu vyhrožovali rozbitou lahví a oloupili ho, jelikož odevzdal okamžitě mobil, který po něm chtěli, tak se mu nic nestalo. Ti lumpové utekli, ale byli dopadeni. Samozřejmě státní policie konala, koordinovaná státním milánským zastupitelstvím, protože nejdříve se muselo vyšetřit, jestli nešlo o politický akt, ale vypadá to, že to byli opravdu pouze delinkventi a v tu chvíli by vyhrožovali a okradli kohokoliv, kdo by se tam nacházel na tom jeho místě. Takže bude to asi znít zvláštně v uvozovkách, ale ti dva mladí gauneři jsou egyptského původu ve věku 21 a 26 let a byli obviněni z toho, že 23. prosince okradli 19-letého Federíka, ukradli mu mobilní telefon. Ten 21-letý muž byl obětí rozpoznán jako hlavní autor loupeže, zatímco spolupachatel byl podle rekonstrukce označen za toho, kdo hlídkoval a dával echo. Takže takto dopadlo to pátrání, jak již řekl i Matteo Salvini, naštěstí se nikomu nic nestalo, i když to samozřejmě musel být opravdu šok. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.